Tak přátelé, dovolte, abych vás přivítal na dnešní besedě předvolební. Jak jsem právě zjistil, tak to moderování dnes bude mnohem snažší, než jsem si myslel od Zuzky, protože vás všechny zná a je vlastně doma. Tak to budu mi do toho snažit. V tom případě ani vlastně nevím, jestli mám představovat někoho, kdo je tak, tak známý, ale přesto. Paní Zuzana Majerová je členkou, v, je předsedkyní Trikolory, Bývala poslankyně parlamentu České republiky a vám všem dobře známá místní rodačka. Druhým diskutujícím je, je pan inženýr Boris Latín, je IT specialistou a je číslem pět na naší kandidáce SPD a Trikolory. Tím jsem se asi jako moderátor vyčerpal a předám, předám slovo Zuzaně Majerové. Moc děkuji, ještě jednou zdravím. A já teda začnu Úplně z jiného soudku, protože vždycky ten náš Olomoucký kraj, ať už v rámci Trikolory či SPD, je známý tím, že tady všechno funguje jak hodinky. A po té šňůře, celostátní šňůře, od, od února, kterou jezdíme každodenně, téměř každodenně, a máme besedy s našimi občany, je jasné že se člověk vždycky těší do toho svého kraje mezi ty svý lidi. A do, dneska, do se nám v rámci letošní kampaně, dříve se nám to stalo mnohokrát, ale v rámci letošní kampaně nestalo, že by nám dvě hodiny před zahájením besedy, která byla dlouhodobě plánovaná již od března, zrušili možnost Jí mít na tom místě, což bylo u kapličky, panem majitelem. Já jenom, když to řeknu ze svého osobního pohledu, já, když jsem doma, tak u nás doma se vaří, ale jednou za čas, když je toho moc, tak se jezdíme x let s mým manželem a synem, který sedí tady, najíst právě do kapličky. Takže je to hospoda, kde jsem se vždycky cítila by doma. Víte sami, že se tam konal s něm SPD, měli jsme tam v rámci spolupráce i besedu s Mirkem Ševčíkem, s Jardou Foldinou, těch akcí bylo několik. A dozvědět se v den, kdy já po natáčení na CNN Prima News v Praze jedu někde u vysokého míta, tady od kolegy Pavla Jelinka, že kaplička se zrušila, to se člověku nechce věřit vlastním uším, co zatím je, jaké jsou tam tlaky, jaké jsou tam peníze. My jsme samozřejmě dlouhodobě SPD i Trikolora zvyklí na to, že jsme neustále, ať už v těch masmédích, tak i jinde, dehonestováni, nálepkováni, uráženi. Na to my jsme sice zvyklí, ale aby nám byly takhle dvě hodiny před zahájením rušeny besedy v místě našeho rodiště. Musím říct, že je to teda jedno, jedno, z dalších poprvé pro mě, o to smutnější, že je to v mým rodném městě. Takže já jsem jenom chtěla říct, že oni si pořád myslí, že když nám budou házet ty klacky pod nohy, Vládní pěti koalice budou nám přelepovat ty banery, strhávat ty plagáty, zakazovat besedy, urážet nás v televizi. Oni si myslí, že my to možná vzdáme, ale ba naopak. Čím víc nás budou urážet, tím víc my budeme chtít bojovat a budeme mít tu sílu jít dál. Půjdeš se tam ještě najíst, Zusko? Bych... Půjdeš se tam ještě najíst? manžel mi psal do zprávy po cestě, tam už nejdu. No, hold, budeš, budeš, více vařit asi, ale... manžel vaří skvěle. Dovolte mi, dovolte mi ještě, ještě jednu drobnou poznámku, než předám slovo Boris Latinovi. Já bych rád oslovil, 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 omluvil Ivana Davida, který, který je dnes pozván do České televize na rozhovor. Na, na, tu super debatu nějakou a Petra Macha, který obdržel pozvání na frekvenci 1, proto se neúčastní, jenom aby to nevypadalo, že, že se nedostavili. A předávám slovo Pet Borisu Latinovi. A já, aby Boris nemusel ještě říkat ty technické věci, a měl možnost se představit, tak jenom řeknu, protože si na to Jirko zapomněl, jenom vás poprosíme fotografie, focení, nahrávání, to všechno můžete, ale v rámci toho, že se tento přenos nahrává, poprosím o stišení, aby telefony nezvonily. To, toť vše. Tak, a dotazy budou po, po tom, co. No. Takže dotazy v té další, další části. Takže já se jmenuji Boris Latín a jsem taky z Moravy, akorát, že teda z Brna, takže z té jižní, ne, ne ze střední. V SPD jsem 9 let, takže od vzniku tady tohoto hnutí v podstatě. A jinak jsem zastupitelem městské části Brno-Kohoutovice. Kromě, kromě vlastně kampaně tady v Eurovolbách a připravujeme v Brně kampaň i do krajských a senátních voleb, které nás čekají za chvíli. A já nevím, jsme tady dneska jenom dva, tak možná, že asi přejdeme rovnou, přejdeme na zajímavá témata, nebo rovnou na otázky. Já bych, já, jestli dovolíte, já bych položil jednu jedinou otázku dnes, Vám oběma. Dřív než jak jsme se dohodli před, před zahájením besedy, že uděláme tu besedu dneska takovým způsobem, protože všechno už zaznělo, všechno bylo řečeno, to podstatné, takže bychom rozšířili tu diskuzi s vámi a jakmile zodpoví ten jediný můj dotaz dnešní, tak, tak budete mi prostor pro vaše dotazy. Můj dotaz je jednoduchý. Z ohledem na to, že se vyrojila množství stran nových nebo resuscitovaných starých. Které si z čista jasná přisvojili přisvojila ty témata, kterými se SPD zabývá dlouhou dobu. A teď to hrnou, jak stali se z nich velcí vlastenci. Dotaz je jednoduchý. Proč volit SPD a Tricoloru? Tak já osobně, řekla jsem to již mnohokrát, říká, tak, a já to zopakuji i tady, já si myslím, že neexistuje na politické scéně. A teď bych to dala do té parlamentní roviny v prvé řadě. Žádná strana, která by opravdu dodržovala ten slib vůči lidem a voličům, že to, co říká před volbami, to říká i po volbách a tak i koná. A my tady všichni vidíme, a teď se zaměřuji pouze na tu parlamentní posledce, na tu mimo parlamentní, my tady všichni vidíme, nebo víme, jakými sliby se zaštiťovalo to uskupení spolu, jakými sliby se zaštiťovalo stan a piráti v roce 21 a jak absolutně porušili naprosto vše, jak já říkám, i co je svaté. Protože nejen, že naprosto otevřeně změnili program Nezvýšíme daně, teda, nez, ano, nezvýšíme daně na udělejme daně co nejvyšší a vymysleme další daně, Stejně tak, co se týká školství, které opravdu chtěli dbát na to vzdělávání, tak teď už se mluví o, o, o tom, že se zahrne výuka LGBT+, plus do, jako součást běžné výuky na to konto. Já říkám, vraťme zpátky branou výuku, protože nám to, a obzvlášť našim dětem, bude se sakra potřebné, možná do budoucna, nechci se uh, rouhat, ale oni porušili naprosto vše. A už v tom roce 2021 vlastně a v tomto musím říct, že mohu dát políček i sama sobě, trikolora právě proto, že kandidovala a byla i konkurencí SPD, tak se podílela na tom, že v rámci toho milionu propadlých hlasů svým dílem, což bylo přes nějakých nebo někde kolem 150 tisíc, ty hlasy propadly a kdyby těch Milion hlasů v tom roce 2021 nepropadlo tak jsme tady neměli tady tu šílenou vládu. Tu nejhorší vládu, nejnekompetentnější nej vládu v historii České republiky. Zatím si stojím ve všech ohledech. To je ta parlamentní. A pak tady máme tu mimo parlamentní konkurenci, opozici. Můžete si to nazvat jak, jak je libo. A je velmi zvláštní, že z těch 30 subjektů kandidujících do Evropského parlamentu tady máte čtyři, to je Spolu, Piráti, Stan a Ano, a oni sami nemají v tom zbytku těch 620 vlastně žádného silného konkurenta nebo soupeře. Za to SPD a Tricolora, kteří vyslechli ty hlasy voličů, kteří opravdu začali spolupracovat v roce 2022 bez jakéhokoliv papíru, smlouvy, na dobré slovo, jsme v komunálních volbách uspěli v celé České republice. Loni jsme už podepsali, že budeme spolupracovat ve všech volbách v letošním roce, ale ctíme to přání voličů. Netříštit ty hlasy. A pak tady máme 25 uskupení, jejichž lídry, jejich členy jste některé před pár měsíci ani neznali, nic o nich nevíte. Jsou to takové novodobé věci veřejné. Ti taky mluvili něco o tom, jak budou chytat ty dinosaury. No a jak to s tím Vítkem Bártou spol dopadlo těsně po volbách. Jsou to lidé, u kterých vy nevidíte a ne, nemáte tu kontinuitu toho, že by kdykoliv. Cokoliv pro lidi, pro společnost udělali. Pouze se rozhodli kandidovat. Mohli se k nám přidat, my jsme ke spolupráci vyzývali, ale nelze spolupracovat s někým, kdo s vámi a priori spolupracovat nelze. A když projíždíte tou Českou republikou, jako já, každý den křížem krážem, tak vidíte i ty billboardové kampaně. A věřte mi, že billboardové kampaně, v řádech desítek milionů lidí. Já desítek milionů korun, to jsou ty moje přeřeky, jak už jsem unavená v rámci toho, ale to je v pořádku, v rámci deseti milionů korun, tak vězte, že tady u těch nových uskupení za nimi jsou ti loutkovodiči, ti, kteří tyto kampaně financují, který, kteří jim ty billboardové plochy, plakátovací plochy propůjčují, tyto věci se rezervují dávno, dávno před volbami v Olomouckém kraji, vždy před Vánoci na rok další a naraz vidíte, že mají billboardové plochy, které byly vždy výsadně billboardovými plochami vládní, vládní pěti koalice. Je to k zamyšlení, ale když vláda vidí, že má podporu 2% obyvatel v České republice, tak co je pro ně nejsnažší? Roztříštit tu opozici, aby opět, jako v roce 2021, propadlo spousta hlasů a propadne, a aby SPD s trikolorou oslabili a měli méně mandátů. A já říkám, neriskujte, protože už opravdu není moc času. Já říkám, že 5 minut po 12, Ivan David mě včera opravoval zuziné, to už by bylo pozdě, ale já mám pocit, že v mnoha ohledech je strašně pozdě, což neznamená, že to vnímám pesimisticky. Vždycky, vždycky je naděje. A vždycky je způsob, jak věci zvrátit, jestli do původního stavu, nevím. Ale protože žádám voliče, neriskujte propadení dalšího hlasu a volte SPD a Tricoloru, protože u nás máte jistotu, jistotu, že hlas nepropadne a jistotu, že budeme dělat to, co říkáme konec konců. To historicky takhle děláme vždycky a názor neměníme. Děkuji. Tak já jenom vidím tam, že na vás nezbyly židle, ale tady, tam, tady jsou tři volné židle uprostřed, tak si jako běžte sednout klidně. Jo, takhle. Dobrý. Uh, ano, no tak já bych to k tomu doplnil následující, že vlastně m, ti, co volili SPD a Trikoloru minulé a chtěli ji volit, tak si myslím, že nemají důvod i Prostě volit znova, nebo tuto koalici, protože uh, my jsme vlastně v opozici a ty naše, ten náš program jsme nemohli zatím realizovat. No, ale když uh, kdo ovlivňuje v naší zemi životy lidí negativním způsobem, nebo třeba i pozitivním, je to vždycky ta vláda, protože ta má tu moc dělat ty nové předpisy, které třeba lidem vadí. Takže ty nové strany, co se objevily, proč by měli a priori být konkurencí SPD a Trikolory? Jo? Teď přece je spousta lidí, která půjde od ODS k Turkovi, nebo od TOP 09 uh, k Raichlovi. Jo, teď to tak nemusí a priori být. Viděl, viděl jsi Boris ta video? Ta poslední, no, cokoliv? co snaží internetem? Se, jako myslíš ten rozhovor pana Turka? Nebo? No, myslím, že Jana Bobošiková udělala obdivuhodný kus práce. Mm -hmm, jo. Takže tady, tady, je taková, podívejte, vy ještě potřebujete určitou organizaci jo, té strany a když, když ta strana to hnutí, ta koalice funguje téměř 10 let, tak vy už můžete vidět třeba nějaké dílčí výsledky na komunální úrovni. To znamená, existují starostové, místo starostové, náměstci primátora obu velkých měst, kteří jsou se z PDA a můžete se podívat na výsledky jejich práce a co prohlašovali. To u těch nových subjektů nemáte, tady tuto možnost. Jo? No, potom se ještě uh, dostáváme vlastně k nějaké propagaci, kterou může udělat každý a to přesvědčit uh, vaše okolí, aby šlo třeba k volbám a hodilo to SPD a Trikolora, anebo naopak, ne, aby to nehodili té pěti koalici. To znamená, jsou nějací, co smýšlí stejně jako vy, tam to není asi problém, a jsou nějací, kteří a priori vždycky jsou takovým tvrdým fašistickým způsobem a priori proti SPD a Tricolora, takový ti liberálně demokratičtí fanatici. A ty nepřemluvíte za, žádné, za žádnou cenu. A pak je velká skupina těch nerozhodnutých, kteří se o to nezajímají, jo, nikdy je to nenapadlo. A tam je vždycky dobré jim to trošku vysvětlit a oni to většinou pochopí a řeknou si, jo, tak fajn, jak těm volbám půjdu. No a když jsme u těch nových stran, tak když u někoho víte, že v žádném případě by to SPD a trikoloře nehodil, no tak zase se můžete pokusit odloudit třeba od TOP 09, aby to hodili tomu Turkovi nebo tomu no, rajchlově asi ne, ale prostě. Já myslím, že naši voliči by měli vždy a naši členové dělat maximum, aby ty lidi přesvědčili, proč volit nás, protože těch důvodů, proč volit nás, je daleko víc, jo, než tě, proč nebolit. Souhlasím. Ale prostě jde o to pracovat s každým. Každý případ je prostě jedinečný a na každého se musí trošku jinak. No. Takže to je asi můj vstup. <laughs> Tak já ještě, teda než se rozhodnete, kdo položí první dotaz, tak ještě doplním jenom krátký postřeh z toho, co ty už to slyšela. Já jsem na nějakém setkání těch mimo parlamentních strán, které neustále volají po tom sjednocení, vyzval ty, ty lídry snad asi 30 k tomu, aby místo toho řečnění vytvořili teda nějaké memorandum, vygenerovali svoje osobnosti z řad těch mimo parlamentních strán, a s tím memorandem, které bude, ve kterém budou body, na kterých se shodnou osobnosti, kterými by mohly být obohacením pro SPD a Tricoloru, s tímto memorandem ať osloví, osloví vedení SPD a že jim v tom ze všech si pomůžu. Do dneška je to asi já nevím, čtyři měsíce, do dneška neudělali vůbec nic, vůbec nic. Tam totiž na té, na té mimo parlamentní scéně fungují tři druhy těch strán. Jedni jsou tam řízeně držení, aby působili rozvratně, jedni jsou tam egomaniaci a jedni jsou tam ti, kteří to dělají z vězího nadšení, s těmi, že tomu pracovat šlo. Ale, ale k žádné jednotě nikdy nedojde. Nikdy nedojde. A já k tomu ale, Jirko, ještě doplním. Všimni si, jak ti, kteří Nějakým způsobem oscilují kolem těch 5%, a já velmi nerada je jmenuji, ale ano, můžou to být motoristi, traktoristi, můžou to být pro cokoliv, Co mohou, to být, mohou to být e, další. Tak oni, i když se těch debat neúčastní, tak jim dávám ten prostor v mass médiích, e, Průzkumy veřejného mínění je záměrně přehodnocují. Proč? Protože. Chtějí vybudit ten pocit, ano. že mají šanci. Je šanci a je proč? Naděvě. Protože ví, že nemají. Ano. Protože ví, že ten hlas propadne. A když ten hlas propadne, tak nejenže u toho přerozdělování hlasů to oslabí nás, ano. jejich konkurenci, ale ty propadlé hlasy se budou potom, a ty, které se budou získávat, půjdou z té pyramidy dolů. Takže tak jak já říkám, a ono to není mimo, každý, kdo nejde k volbám, protože mu vadí vláda, tím, že nejde k volbám, volí tuto vládu. A tak to je. Takže to je to zásadní nebezpečí. Tak, teď je váš prostor. Poprosím o první dotaz. Tady se ptále, něco, to některé, to pravdět, já, já budu chodit se teda jenom kvůli té kapličce, jak jsem tam byl teďka, protože znám ty vedouce, já jsem tam pracoval, tak tam nebylo tím, že by vám někdo házel klacky pod nohy. Vedoucí mi říkal, že před dvouma měsícama tam někdo přišel, že objedná sál na tady tuto schůzi. Za celý dva měsíce tam nikdo nepřišel, nedomluvil se s ním. A přitom tam on pak od ledna měl velkou akci nějaký vojáky, tak dá přednost těm vojákům. Jo. Tak to bylo tady takhle, že tam nikdo žádný Umyslně, že by házel klacky pod nohy nebylo. Podívejte, já se já, a já vám na to odpovím. Já mám na pana majitele číslo. Já jsem mu volala během cesty z Prahy. Uh, uh, ano, dneska já jsem mu volala po třetí hodině. Já ho znám osobně. My jsme tam dělali x akcí. Když si jdete zarezervovat termín, na to je kniha, kde se rezervuje termín. V té knize v tu chvíli je vyblokovaný den, místo a čas tak to je, vždycky to tak bylo, vždycky to tak funguje. Ale když během toho hovoru on naraz mi řekne, že Ježíš, já si, jsem si to v tu chvíli neuvědomil, víš, že to jsi vlastně ty, že kandiduješ, mně to vůbec nedošlo. Je to možné, že si to neuvědomil, ale druhým dechem dodal, co já mám teďka dělat, jenom ten raut pro ty vojáky je za 50 tisíc. Ještě na druhou Komu zvoní hrana? Na druhou stránku, pane, ještě vám můžu říct, že tady tohle to mě pan Majitel od Kapličky udělal taky už v roce 21. Jo, tohle to nám přesně udělal 17. listopadu, když jsme tam měli na pochodovat s 200 lidma a pan Majitel nám to během průvodu zrušil. To nevím, jenom co jsem dneska Já bych, protože určitě tématem není Kaplička. Tématem je to, co se bude dít za pár dní a kolik lidí přijde a dostane rozum a bude volit ty správné hnutí a ty správné strany. Proto, aby se volič rozhodl, že má někoho volit, tak je pro něho důležitý program. My jsme teď v plné píli v dávání dohromady programů pro krajské volby, které budou na podzim. Protože, jak určitě vlastně, téměř všichni víte, tak e, jsou krajské volby a jsou senátní volby na podzim. A e, já vlastně mám tady na starosti Olomouc e, s Bobem, který je místopředseda v rámci celého Olomouckého kraje. A já jsem druhý místopředseda, tak dáváme vlastně program i za celý kraj. A ta otázka vlastně zní, co jsou ty hlavní body této koalice SPD a Tricolora pro to, aby se ten volič mohl rozhodnout pro toto seskupení. Děkuji. Tak když bych měla jít od těch naprosto ojedinělých, které opravdu nikdo z té třicítky jiný nemá, tak je to to naše naprosto jasné právo na referendum. Právo na referendum nejen, co se týká vystoupení z Evropské unie, ale i zachování české korony, i zachování práva platit votovosti. To nemá nikdo. Všichni ostatní chtějí buď zůstat, nebo reformovat, což nejde, když postavíte dům na vělých základech, tak vám tříb nebo později spadne. N nelze. Tady ten ideologický moloch jakýmkoliv způsobem... Uh, reformovat, To je utopistické, byť možná tomu někdo věří. A nebo teda tvrdí, že možná by to referendum, což říkají, vestačilo, ale kladou si takové podmínky, které jsou takzvaně nesplnitelné, aby k němu vůbec došlo. Takže to je jedna, z, jedna ze zásadních věcí, a potom z těch opravdu. Uh, nejdůležitějších priorit, uh, které se dotýkají života nás všech, tak je to postupné, ale okamžité rušení Green Dealu p v prvé řadě emisních povolenek, které opravdu, je to, všichni víme, že je to spekulativní nástroj, který ovlivňuje veškeré, uh, veškerou cenotvorbu a nejsou to jenom energie, jsou to i ty uh, Jde to do, do promítá se to v ceně úplně všeho. Je to ten šílený migrační pakt, kde já myslím, že už všichni vědí, že pan ministr Rakuša nejen, že lhal, že tam jsou výjimky, žádné tam nejsou. Stejně tak lhal, že tam nejsou kvóty, které tam jsou. Kdyby tam nebyly, tak by ani nebyl způsob, jak přepočítat. To takzvané výpalné. Které by jsme museli platit každý rok za daný počet migrantů, což je zhruba 3 Ale v čem je ten migrační pakt nejvíc ohrožující? A já na to, já na to poukazuji už delší dobu. A teď na to upozornil, aby sklidnil své voliče eh, premiér Francie, jen v opačném duchu. Ten migrační pakt jak říkají Piráti, kteří tvrdí, že je málo ambiciozní, má urychlit ta řízení. No ne, ten migrační pakt v té podobě, v jaké je schválen, má urychlit tu migraci. Ten migrační pakt naprosto jasně deklaruje a naprosto jasně říká, že ta vnější hranice Schengenu, což byla ta takzvaná jedna z vlajkových lodí, kdy jsme vstupovali do Evropské unie, že bude kráněna, tak naraz vlastně my musíme být solidární, takže se nikdo nebude vracet. Ve chvíli, kdy to bude, tak se bude přerozdělovat. No a kam se bude přerozdělovat? Francie a Německo od roku 2015 už neví, tak si s tím neví rady. Takže bude se přerozdělovat do zemí východní Evropy. A když jsem to řekla v České televizi v Prymě, tak tam všichni z té vládní pěti koalice omdlévali, a v rámci předvolební soutěže na své sítě a do novin francouzský premiér sklidnil voliče a občany Francie, žádná panika, ten migrační pakt se nás nebude dotýkat. Protože my už tady v té situaci jsme, v jaké jsme. Ten migrační pakt je ba naopak nástroj, aby jsme mohli ty migranty přerozdělit do té východní Evropy. A ano, přesně tak to stojí. Přesně tak to stojí. Ale my jsme, my, když na to poukazujeme, tak jsme vysmíváni. Když bylo minulý týden zahájení žavé kampaně v Praze, kterou naši oponenti nazývají jakože Demonstrace o malé účasti, ale to nikdy nebyla demonstrace, to bylo zahájení kampaně. Znáte jakoukoliv vládniči či parlamentní nebo mimo parlamentní stranu, která zahájila svou kampaň, horkou fázi kampaně do Evropského parlamentu za přítomnosti kolegů ze zahraničí ze stejné frakce, která by to udělala na Václaváku a měla tam pár tisíc lidí? Nikdo. Nikdo. Takže i to, že zahájení kampaně s pár tisíci lidmi, s lidmi z koalice, od Marie Le Pen, z Národní fronty, od Salviniho, od Svobodných Rakouských, bývalý ředitel, bývalý šéf Frontexu, Ležery, mluvil na tom Václavském náměstí, mluvil o tom, jak on. Od roku 15 do 22 sedm let bojoval, aby ten Frontex opravdu fungoval jako takzvaný, když to řeknu přeneseně, policejní útvar. On byl ten, kdo ty lidi chtěl vracet. Ale proto taky sedm let byly neustálé snahy ho vyhodit, protože nejenom, cíl, nejenom Frontex, ale všechny ty neziskové organizace, které jsou řízeny, Těmi nadnárodními korporacemi ovládajícími Evrop, Evropský parlament, Evropskou unii a celý tento moloch. To je přeci cíl, ty lidi sem dovádět. A když vám v televizi mluví něco o tom, jak je tam skvěle vymyšlená návratová politika, návratová politika kam? Těm lidem, ti pašeráci, kteří je do, ať už dovezou k těm břehům, anebo přes, přes zem po těch hranicích, naprosto jasně, Říkají, narodil jste se, a teď to řeknu dle svých slov, všichni se narodili 1. ledna 2000 a nikdo z nich neví, odkud je. Kam je chcete vracet? Kam je chcete vracet? My tady musíme naprosto zásadně přistoupit k tomu, že k těm břehům vůbec nedoplují, že se bude pomáhat v místech toho konfliktu. Evropa není nafukovací, povinná solidarita je protimluv a my jsme nikdy nikoho nekolonizovali. A my nemáme důvod být solidární s jinými, když neumíme zabezpečit ani životní úroveň našich lidí. Naši lidi mají přednost. A až naši lidé budou žít tak, jak si zaslouží, tak pak můžeme pomáhat někde jinde. Ale do té doby ne. Zuzko. Zase A... Zuska, dlouhá věta, že? No, tak to nevadí, ale. Já myslím, že ta kapacita, co mají stán na prvním místě, ta Danuše Nerudová, tak ona prohlásila, že ten, ta migrační dohoda že je lepší než nic, protože předtím žádná nebyla. Tak to je opravdu. Ona, víš co, Borisy, ona se neustále zaklíná jako tím azylem. Aha. A to teda mimo jiné. My jsme v rámci podpisu, v tom byla ta Lisabonská smlouva vlastně e, naprosto zásadně špatná. My jsme vlastně podpisem Lisabonské smlouvy přišli o naše právo veta v, v oblasti rozhodování v asilové a migrační politice. V tom byl ten Lisabon, tak strašně tak strašně kurciální, protože naše legislativa v tom, jak, se má, jak, má, vypadat asilová a migrační politika, nebyla špatná. Pouze se nedodržovala, ale nebyla špatná. Ale teď my žádnou nemáme. My musíme takzvaně a samozřejmě SPD a Trikolora si to nepřeje, ale my musíme dělat to, co oni rozhodnou. A právě proto kandidujeme. Dneska ta otázka padla znovu na CNN Prima News. Proč kandidujete do europarlamentu, když si přejete Czechzit? Ano, já osobně jsem prohlásila, protože to je můj osobní postoj, já taky jsem jí to řekla, že já jsem už v roce 23 hlasovala proti, já osobně pro Czechicem, samozřejmě v rámci kooperace s Vyšegrádskou čtverkou a dalšími, dejme tomu, zeměmi na Balkánu, ale naše priorita programová je právě to referendum. A když se podíváme na ostatní z těch 21 kandidátů, mimo kandidátů, kteří budou zvoleni, Mimo SPD a Tricoloru, co pak oni jdou do Bruselu hájit zájmy České republiky? Když no to všichni víme, co tam jdou hájit, svou peněženku a zájmy těch korporací. A když se podíváš vlastně na tu otázku, tak ona je sama o sobě nelogická, že jo? ty cíle, když seš třeba proti tomu Europarlamentu chci, chceme vystoupení z Evropské unie, no tak se tam musíme dostat, že jo? ten tvůj program může být poslední zhasné a to chci být já. Europarlamentu. No ano, oni to totiž nechápou z logiky věci, protože ví, že každý přemýšlí nad sebou, kapřík se sám rybník nevypustí, ale my nechceme být součástí toho rybníku. Nám stačí náš malý český rybník, ale suverénní, svobodný, demokratický a soběstačný. Já bych teda vstoupil do té debaty taky. <laughs> Zdravím všechny. Já jsem ten další místopředseda, nebo ten první dobře, Pavel říkal, tady SPD Olomouckého kraje. Mě dvě, mám takové dvě připomínky větší. První průšvih, což si hrozně málo lidí u nás uvědomuje, jak je likvidovaná tato republika hospodářsky. Já jsem ekonom povoláním a když vidím, že záměrně, doslova záměrně, jsou všechny vstupy do hospodaření našich firm tak extrémně zdražený, Samozřejmě vláda se tváří, ne, no tak co je, je to dobrý, jako co chcete a tak dál. Já s těma mluvím, z nekrejma, oni jsou nešťastní. Všimněte, začínají se zavírat i ty běžné malé obchody, které byly někde a to, to, je prázdný, už to začíná. Jo? To všechno je pryč jo? a to je začátek, protože oni nepůjdou samozřejmě z té burzy pryč, Draha, drahý plyn, drahý, drahý všechno, jo? řeknu elektrika, o tom nemluvme. Jo? My máme nucený smlouvy, my nemůžeme vůbec jako vystoupit, kdo mi to vykládá, takový keci. Teď to není pravda. Všechno jde, když se chce. Přesně tak. Není zájem. Čili normálně mě úplně takhle vytáčí tato vláda, když půlku z ní znám osobně. Že oni opravdu likvidují hospodářství této republiky tak, jak chcou. tak, jak to mají nadiktovaný. Tady za chvíli nebude žádná česká firma, vy budete chodit, ti mladší, budete dělat blbečky normálně někde do skladu, promiňte mi to slovo, ale je to tak. A zkrátka, všechno to směřuje k tomu, aby se oslabila, naprosto oslabila ta, ta schopnost té republiky být samostatná. Jo? A to je, co říkáme, že ten Green Deal, je sebevražda Evropy v přímém přenosu. Přenosu, protože my se na těch emisích, teď 80 světa absolutně nic nerespektuje, Američani, Číňani, Indie, všichni jdou nahoru a my si tady v rámci jejich nějakého ideologického náboženství které si překládají jako ochrana životního prostředí. No nezlobte se na mě, pokud já nezajistím životní úroveň obyvatel své země, tak potom k čemu mi bude krásné životní prostředí. My tady máme dva miliony pod hranicí chudoby obyvatel, historické maximum, milion pod hranicí chudoby. A oni mluví ochraně životního prostředí a straší lidi, pan Niedermayer vykládá, že planeta, to všechno začala slečna Greta, že ano, přes děti to jde, že tady planeta do budoucna zhoří, oni nám vykládají, že strašíme, ne, my nestrašíme, my ba naopak nemáme ty růžové brýle, ať už v oblasti Green Dealu, konfliktu na Ukrajině, všeho, ale Green Deal, Není přeci o ochraně životního prostředí. Green Deal slouží jako nástroj nadnárodním korporacím k likvidaci, ožebračení a Ivan ano. David říká i vyhladovění tak. obyvatel východní, ještě, ještě východní mám... Evropy. Pozor, Francie a Německo, ti si to vždycky Je, okay. pohlídají. A Spojené státy? Jenom tahají za ty tkaničky. myslím, spoza. ale Francie už si toho moc nepohlídá, protože v posledních letech je vykopali ze západní Afriky, kterou drancovali, takže oni přišli o ty levné zdroje. Teďka asi přijdou o Novou Kaledonii a Macron se zapíše do historie jako ničitel francouzské říše, si myslím. Ale Boris, když se žuté Nové Kaledonie, tak to mě teďka napadlo a já jsem pořád přemýšlela, já jsem pořád přemýšlela, proč když ty volby, do kterých kandidujeme do toho Evropského parlamentu, které budou příští pátek a sobota, vždycky jsme byli zvyklí, my, kteří volby sledujeme, se dívat na to průběžné vyhodnocování. A já jsem pořád říkala, ale proč budeme všichni čekat bez jakýchkoliv informací až do nedělního večera? Dobře. U nás se v sobotu zavřou ty volební místnosti ve dvě odpoledne, ale pořád tady v rámci Evropy žijeme v tom jednom pásmu, takže jako o co se jedná, ale mně vůbec nedošla jedna věc, že součásti Evropské unie jsou právě ty francouzské kolonie, které jsou na druhé straně polokoule, takže je to několik časových pásem, takže my se ty výsledky v tu neděli v 10 večer dozvíme proto, Protože v Nové Kaledonii to bude. se bude rozhodovat o podobě Evropské unie, a v tu chvíli mi přišla ta absurdita toho, kdo všechno vlastně je součástí Evropské unie, protože vlastně ta Francie má stále ty své kolonie. A to už mi v 21. století. Já vždycky říkám: tohle je ten západ, tohle je ten západ. Jednou řekl Milan Knížák jednu hezkou větu: V budoucnosti východ zachrání západ, a já mám pocit, že, to že dřív nebo později k tomu tak dojde, jenom nerozumím tomu, proč naši lidé po tolika letech v totality znovu slepě naskočili na totalitu další a mnohem možná daleko horší. Mám ještě jednu věc. Dostal jsem upozornění, že může existovat, a je to reálný, protože jsou kvalitní kopírky barevné že ti, kdo se nechají přeložit e, svoje hlasování někam, si to nafotí několikrát a obejdou si pěkně několik třeba vesnic a nebo tak, kde, kde vlastně to mají nafoceny, že e, ta komise to nekontroluje a já to, protože tady jsme řada lidí, kteří e, ty komise v, v těch obvodech zajišťují a musím okamžitě varovat ty naše lidi, aby kontrolovali, když tam přijde někdo cizí, jo, a s průkazem voličským, aby se podívali, jestli je to originál, nebo je to zdařilá kopie. Ono se to dá e, tak trošku poznat, někdy moc ne, ale jo, jenom říkám, že toto se mě dostalo do sluchu a říkám to tady na fóru, že fakt existují určité strany, já nebudu jmenovat, protože to nemám ověřený, ale jsou určité strany, které takhle mají tak schopný lidi, kteří si to nakopírují a budou volit několikrát někde jinde tu stranu svoji. Takže jenom abyste věděli, je to logicky docela. Takže kontrolovat, kontrolovat, kontrolovat. Já, já k tomu dodám, když jsme tedy u těch voleb, protože jak v noci, vždycky, když od někud přijedu, projíždím ty maily a projíždím ty dotazy lidí v různých skupinách, tak v poslední době nejen, že se vyrojili, a to jsou samozřejmě trolové těch eurohujerů, protože, jak já říkám, všude eurohujeři k těmto volbám půjdou, protože oni volili vždycky. Ale my musíme také, protože se o nás tam rozhoduje daleko víc, než tady doma. Když jsem odcházela v roce 21 ze sněmovny, bylo to přes 60 zákonů, které přicházely jako implementace jasné do, naše, do naší legislativy. V současnosti už je to 80 Takže my ba naopak tam hájíme daleko víc ty české zájmy, nebo máme možnost hájit, aby se sem nedostávaly takové zůvěřilosti, než potom tady, protože sem už přijde ta finální podoba kterou současná vláda a žádná, eh, žádný strom nedobe, neroste do nebe, oni mají deadline 25, když by volby byly předčasné a byly dříve, ale věřím, že již vládnou nebud vládnout nebudou, ale vidíme, vidíme, jak to vypadá, tato vláda ta schválí absolutně všechno, aniž by, eh, ani, aniž by se vůči tomu ohradila, i historicky v rámci našeho předsednictva, a naopak, my si to ještě někdy vyšperkujeme, aby jsme to měli to nejpřísnější z přísných, na rozdíl od ostatních zemí. A v rámci těch dotazů mě přišel, kromě tady toho, co jste zmiňoval o těch volebních pasech, přišly mi zprávy lidí, kteří byli na tom školení volebních komisí. A je to zajímavě rozporuplné a proto jsem o tom chtěla mluvit, protože jsou lidé na volbice, je to opravdu Jasně, stručně popsáno. Ale píšou mi lidé, že jsou ve volební komisi, byli na školení a bylo jim řečeno, že pokud, a teď jsou ty dvě varianty, protože v rámci evropských voleb volíte pouze jednu kandidátku, jeden papír, není to žádná ta velká plachta, jak si lidé myslí, kde jsou všechny strany. Jedna strana, jeden papír. A do Evropského parlamentu buď dáte celou tu obálku, SPD, trikolora, volební číslo 3, je to hned ten druhý papír, což je dobré, jsme si vylosovali nízké číslo a hodíte to tam, jak to vidíte. Tak, bez jakéhokoliv zásahu. Pokud chcete někoho upřednostnit, tak můžete, ale maximálně, a k tomu mířím, dva kroužky, což je také v každých volbách jiné. Můžete, nemusíte dát žádný, můžete dát jeden, můžete dát dva, víc ne. Pokud dáte víc, a teď k tomu, co mají lidé protichůdné informace, tak některým bylo v těch, na těch školeních řečeno, že v tu chvíli se nezapočítá preferenční hlas, ale volební lístek je platný, což tohle tvrdí i na volby .cz. Ale píšou mi lidé, že jim řekli, že ve chvíli, kdy preferenční kroužku bude víc než dva, tak lístek je neplatný. Takže opět, pouze sděluji, jak jsem nakoupila, nemám jak v těch stovkách zpráv uvěřit toho daného člověka, mám přes 90 tisíc lidí jenom na stránkách, ale je zajímavé, že i na, na, tohle lidé poukazují a že je možné, že se to tak někde záměrně děje a samozřejmě by to někomu velmi vyhovovalo. Proto já si říkám, že bychom měli možná natočit i nějaký volební manuál, krátké video, vzít si tu volební obálku, vytáhnout tu trojku, ukázat to lidem jo, a jenom dodat, jako co můžou udělat Max, aby znali ten postup. Protože obzvlášť starší lidé, vyzmůj tatínek, se zcela jistě zeptají, jak přesně. Jo, starší lidé si nemohou být v tomto jistě, takže bychom možná jim to měli. E, usnadnit, protože nemůžeme spoléhat na to, že v té volební komisi, když tam přijdou do té síně, úplně všude dostanou ty správné informace. Je to smutné, ale je to tak. Děkuji. jsem chtěla jenom říct, že se dostávám do situace, kdy diskutuju s nerozhodnými voličema a oni vlastně netuší, jak Evropský parlament funguje. Oni nevědí, co jsou frakce. Jo, já bych byla ráda, kdyby se to stručně osvětlilo, protože těch lidí je poměrně dost. Děkuji. Já se zeptám, máte tady někdo, uh, vždycky na těch besedách rozdáváme ty naše předvolební letáčky, Ono tam je to na té zadní stránce i krásně uděláno. A děkuji. Děkuju, to, je, to, je, to je příhodný dotaz. Protože lidé velmi často si myslí, tak bude tam zvoleno těch 21 kandidátů z České republiky a mají eh, mají, pocit, mají, po, mají pocit, že těch 21 kandidátů tam bude za tu Českou republiku spolu spolupracovat, ale jak by mohli eh, spolupracovat lidé s rozličnými zájmy, programy, lidé za strany, které vlastně jsou e, v rámci i sněmovny e, krajů a komunálů svý konkurenti. Ne, těch 21 lidí je tam zvoleno za všechny strany, které kandidují, ale přesně každá ta strana je v nějaké frakci. A po tu dobu 20 let, co my jsme v Evropské unii, tak vlastně 20 let té Evropské unii vládnou socialisté, lidovci a ty progresivističtí, zelení a další. A vzhledem k tomu, že právě naši nebo SPD koaliční nebo frakční kolegové, protože ta frakce se jmenuje Identita a demokracie, je to ta Jediná euroskeptická konzervativní frakce, a tady na tom letáku, proto jsem chtěla jenom, kdyby si někdo nevšiml nebo se podivil, proč tam je Marie Le Pen vždy ta, a proč je tam pan Salvini, ti přece tady nekandidují. Ne, to jsou právě jedni z mnoha našich kolegů v té euroskeptické frakci Identita a Demokracie, protože SPD je součástí této frakce, která všude v Evropě kolem nás, posiluje. Vidíme to, Le Pen se vší pravděpodobnosti bude prezidentkou, Herd Wilders vyhrál volby, Rakouští svobodní, další naši kolegové jsou velmi silní, Salvini, toho si myslím, že znáte asi zcela jistě všichni, a toto jsou všechno naši kolegové z naší frakce. A tato frakce má v rámci těch zemí okolo nás velkou šanci a téměř oni to vnímají jako šance blízká jistotě, že, velmi, že budeme velmi silní. A oni jsou vlastně hrozně zvědaví, jak, silní, jak silný mandát dostane SPD s Trikolorou do této frakce. A poslední, co řeknu, hned ti dám slovo. Podmínka taky to těch, co vlastně jsou naši konkurenti a říkají, že mají stejný program, tak ta frakce má Nějaká vnitřní pravidla a v každé té, v této frakci může být zastoupena vždy pouze jedna strana za danou zemi. Takže všichni ti ostatní, co, o kterých byla tady dříve již řeč, sice možná můžou mít stejný program, ale za koho ho tam budou hájit? Za Rýňu, za Levici, za Zelené, za Socialisty? Jak ho budou moc hájit? A nebo zůstanou ti nezařazení? Ti, kteří jsou vlastně nejlépe skorumpovatelní, protože když jsou nezařazení, tak mohou být tím jazyčkem na vahách v různých hlasováních. A můžou si své sliby dynamicky upravovat během času. Protože když se tam dostanete jako jeden, nemáte tam žádné historické vazby, nejste součást žádné frakce, tak jako jeden Jednak žádnou frakci nezaložíte, to je zhola nemožné, ale hlavně do, dle toho, co říkáte, do naší frakce není možné se dostat, protože ty pravidla to říkají jasně. Takže mě by spíš zajímalo, z jakých důvodů to říkají, když musí moc dobře vědět, ano, počítají s tím, že lidé neví, jak to funguje. To je bohužel v rámci té předvolební kampaně se velmi často lže, protože se spolehá na to, že omlouvat se můžeme až po volbách a to už je jedno. Ale Zuzko, taky lidi vlastně mají teďka další argument, proč volit koalici z pediatry Kolora, že je to vlastně moderní směr. Jo, Wilders vyhrál ty volby, teďka už se snad minulý týden dohodli, nebo tento týden na začátku, na nějaké koalici. Podobní jsou součástí vlády ve Švédsku další, já nevím, kam se Salvini sice asi ne, ale ta Maria Le Penová, no tak jako vždycky se dá říct, no ale vy jste zamrzli tady před 20, před 30 lety, když budete volit liberální demokraty, to se ukázalo jako neúspěšná cesta, která způsobila, že Evropa je zaostalá už, tak pojďte volit něco moderního. Jo, je to další argument. A zároveň, a za, uh, zároveň jsme opomněli naše kolegy z republiky, ze Slovenska a další, kteří by jsme byli velmi rádi, aby tu frakci posílili a stejně tak Viktor Orbán a Fides. Jo, on je v současné době nezařazený, ale máme velmi dobré vztahy a jsem si jistá, Nejlepší varianta by byla, kdyby byl součástí frakce. Ale i když nebude, tak víme, že v rámci odmítnutí Green Dealu, v rámci posílání zbraní na Ukrajinu, v rámci snahy ukončit tu válku a v rámci odmítnutí migračního paktu jsme zajedno a v tu chvíli máme dalšího partnera, který vždycky nás podpoří v tom hlasování. Ale jak říkám, zlat... ideál by byl, kdyby byl i součástí té frakce. Tím, že se to natáčí, má se mluvit na mikrofon. Já vím. To, je to, to je ta učitelka ve mně, jenomže vás úpravu. Uvidíme, jak bude vše po volbách. V rámci no. předvolebního boje, bohužel, ta dehonestace a špinění a hledání materiálů, týká se to i nás, snaží se bohužel marně, protože na mě se také snažili v rámci toho Voice of Europe země udělat nějakého proruského. Nebo Bůh ví co zjistili, že je to tak moc vá, vágní a nejisté, že se na to raději, raději vykašlali. Ale samozřejmě ještě předtím bez mě o mě mluvila Pekarová, hladík, Tománková. Všichni mluvili o mně, ale to, že ten rozhovor dala spousta jiných lidí a že ten rozhovor byl naprosto neškodný. Tak jak když mi zavolali z české televize, proč jste jim poskytla rozhovor? A já říkám, no s váma taky mluvím teďka. Možná ještě bude volat nějaký uh, novinář z Bakalovek, z hospodářských novin třeba, nebo z aktuálně, tak mu řekni, víte, co já si nejdřív ověřím, kdo jste, jestli nejste dezinformační médium, a potom se s váma budu bavit speciálně jo. na ně. to takový ten vtipek který samozřejmě v případě té české televize mi taky vytanul, jako mu, a řekla jsem mu, mám to teďka teda položit a jít si zdrojovat vaše telefonní číslo, ale na druhou stranu zase cítíš takovou tu zodpovědnost k lidem a k voličům a nejen, když ti oni zavolají kvůli článku do novin, ale i když si v televizi mnoho lidí, když třeba vidělo tam v těch soubojích, jak, jak, tam nechut, jak jsou nechutní vůči nám nebo... Konkrétně no, teda učím mě být hodná Zdechovský ně. a Gregorová, tak psali, paní Zuzko, proč neodejdete? Ale to je přesně ono, v tu chvíli oni vyhrajou. Přece já tam jdu hájit naše voliče, naše lidi, naše názory, kterým věříme. A když odejdu, tak kdo tam ty lidi obhájí? Teď oni všichni mluví úplně stejně. Já bych chtěl navázat teďka na to, co jste vlastně říkali oba dva, já bych se chtěl vlastně zeptat, protože mě to strašně zaráží, jako proč strany, které jsou na opačným protipolu vlastně nás, jako lidí, který zajímá Česká republika, proč nám říkají, že jsme nějací proruští trolové a kdo ví jak, když prakticky s Ruskem nemáme nic společného, chceme jenom se mít dobře tady u nás v Česku a mít nějaký práva. Mohli byste k tomu něco říct? No tak já si myslím, že tam těch důvodů je několik. Oni mají moc. A dneska už mají moc, kterou drží na základě nelogismu. A když přijde někdo, kdo sice mluví pravdu, tak tím, že ten člověk nemá moc a nemá ty média za sebou, tak oni ho můžou nálepkovat. Teďka už dokonce udělali ten zákon, že je zakázáno podporovat ten ruský útok na Ukrajinu. Zajímalo by mě, jako proč zrovna tuto konkrétní věc a žádná jiná válka v tom není. Jo? Takže to je nelogismus. toto. A na internetu skutečně jsou jejich trolové, kteří se snaží lidi nachytat, aby něco napsali takového a pak je prásknou. Takový ubozí práskači. Pamatujeme si to, z, nebo starší si to pamatují z minulého režimu. Bonzáci nové doby. No, no. A tím, že oni nemají tu moc, tak jsou vlastně agresivní proti těm, kteří říkají tu pravdu a tu se snaží umlčovat. A někteří, kteří řeknou tu pravdu opravdu na natvrdo, jak je, tak ti z toho můžou mít problémy. Jo, já bych tady připomenul, a to platí na všechny z vás, dávejte si pozor, připomenu bych tady citát Karla Havlíčka Borovského o pravdě, který zní ní je různá sazba, někdy pomník, jindy vazba. Říct si pravdu dřív než včas, snadno může zlomit vás. Jo, takže na to si dávejte pozor. Ale já bych, já bych teďka poukázal na opravdový, kdy už, kdy už je to opravdu směšné. Jo? a Je to situace například v Brně s vlajkama. Nám se povedlo v městské části a potom už i v jiných městských částech a dokonce na magistrátu vyměnit nebo instalovat někde moravskou vlajku. A na jednom místě dokonce moravská vlajka nahradila ukrajinskou. No, ale radnice Brno Střed se rozhodla, že tam má teda českou a má tam ukrajinskou a izraelskou. Pořád vytrubovali, že jo, že Putin, že je na něho mezinárodní zatykač, že je to zločinec a tak dále. No, a teďka nedávno Evropský soud pro lidská práva vydal mezinárodní zatykač na izraelského premiéra Netanyahu. Uh, Norsko prohlásilo, že pokud Net Netanyahu při přicestuje do Norska, tak ho za zatknou. Takže oni tam mají vlajku, jejíž premiér je mezinárodně stíhaný zločinec. Takže oni se vlastně chytli do svých vlastních pastí a tou svojí hloupou tady propagandou, uh, to už je úplně všem lidem jasné. Za nás, my říkáme pořád, vlajky by tam měly být tři: česká obce a teda moravská. Když, si, když je to na Moravě, nebo? Určitě, určitě, my tu Moravskou máme, máme všichni rádi, ale já to ještě řeknu. Jednou by bylo řečeno, vysokým představitelem talních služeb, to je úplně jedno, Zuzano, že na tebe nic nemáme. My, když budeme chtít, my si to vyrobíme. A kdyby se nás nebáli, tak nebudou mít důvod, nás takhle nálepkovat. Protože ano, nic na mě nemají, nic na mě nevymysleli, na spoustu všech nás kolem také ne, tak aspoň volí tento metr, protože ví, že ta naše česká společnost si daleko víc pamatuje ne tu druhou světovou, ale spíš ten 68. Ví, že ta nálada proti Rusku obecně nebo bývalému sovětskému vztahu, je ve větší míře obyvatel negativní a strach je vždycky velmi dobrý nástroj, takže zvolili tady tuto variantu, ale kdyby se nás nebáli, tak to dělat nemusí. Mě spíš na tomhle, řeknu ten konkrétní příklad z televize, zaráží ta skutečnost, jak oni všichni v těch superdebatách strašně chtějí, chtějí debatovat, co s tou společností uděláme, aby se to sklidnilo. Já samozřejmě vždycky říkám, že musí každý začít sám od sebe, ale nejkurioznější to bylo, když jsem byla v televizi, a teď nevím, jestli to byla Nova nebo CNN Prima News, den poté, co spákali atentát na Fica. Prvních pět minut všichni unizono logicky vyjadřovali stesk, šok, rozčarování. Pro mě to bylo přirozené. Já si pamatuju, že jsem tomu fakt nechtěla věřit. To jsme jeli na tu besedu, kde si byl, myslím, Borisy, taky v pár dubících po cestě v autě. A hnedka jsme jednali a zjišťovali, zjišťovali okolnosti. Ale samozřejmě bylo naprosto jasně a dokázáno, že ta nálada Ať už toho progresivného Slovenska, kde se ani už nestydí za to se tak jmenovat. Pana Šimečka, jejich výroky, výroky Magdy Vašerijové, urážející voliče, nazývající je plebs, spodinou a špínou. Tohle všechno kulminuje. Takže od, A začne debata. O 20 minut později už je naprosto normální, že Majerová je Putinová děvka, že Drábová si píše, jaké jsem koště, o 20 minut později, jak kdyby to neproběhlo, jak kdyby jsme si neřekli, pojďme se všichni sklidnit a přestaňme se nálepkovat. A v tom studiu vlastně jediný, kdo je nálepkován, jsem v tu chvíli já, dezolát, dezinformátor, No. Na to vždycky říkám, je paradoxní, že od roku 2020 ty naše dezinformace e, jsou do měsíce, dvou, maximálně půl roku vždy, vždy pravdivé. Vy jste si akorát vytvořili ten výraz, význam. No, ale, Zuzko, to jsem chtěl no. říct, že pro ně je to taky pohodlné no, s tím režimem. No, jasně. Jo? Oni hlásají ty, do těch médií ty svoje názory, můžou nálepkovat. Pro Zusku je to obtížné, protože tím, že za sebou nemá ty síly. Je označována za kolaborantku, ale to je další nelogismus. Protože s kým se kolaboruje, s nějakým vládnoucím režimem, který má zde moc. Že jo? Rusko zde nemá žádnou moc, takže jak je s ním možné kolaborovat? Bylo s ním možné kolaborovat nebo se Sovětským svazem před rokem 89. Nyní je možné kolaborovat maximálně, pokud to tak nazýváme, s Bruselem a, a s Washingtonem. Jo? Takže oni a to zdatně obrací, obrací jo, tu, tu logiku. A kdo se nad tím zamyslí, tak to prostě prohlídne. Kdo se nad tím nezamyslí, tak to je zodpovědnost každého. Jo? Kdo se nad tím nezamyslí a věří té jejich propagandě, tak pak bude maximálně teda zklamaný, že neodhadne věci, jak se budou vyvíjet do budoucna. Protože ten svět si jde svou cestou a 5% obyvatelstva, která tvoří zaostávající Evropská unie, opravdu směr chodu světa nezmění. A já k tomu jenom doplním poslední perličku, kdy jsme tady mluvili o tom nálepkování, že v, tom, v té poslední superdebatě na ČT, kde oni se snaží být velmi, vel, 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 velmi asertivní a, a velmi takzvaně nazdrojovaní perfekcionisti, myslím si, že teda tu veřejnost. Právní službu, byť může mít člověk nějaké výhrady, daleko víc dělá Prima News, která aspoň jsem tam, nás zve rozhodně Česká televize. A když se tam právě mluvilo tady o to, o té, o té řebnivosti ve společnosti, o tom používání vulgarit, zprost, nálepkování. Tak paní Řezničková, když dostal, došla řeč na mě a já jí řekla: to, co jsem tady před chvílí řekla, jak o nás mluví vládní činitelé, Vondra, Fiala, Černochová, Drábová, mnoho dalších, tak ona tak mi řekla, paní Majorová, nemůžete být tady v vulgární. Říkám, ale vždyť neřík to neříkám já. To říká ta vaše elita. Ještě jenom takové doplněk malé. Víte, co stačí k tomu, abyste byli nazváni putinošmejdi? že chcete mír, že chcete, aby ta válka skončila. Opravdu, okamžitě vám novináři řeknou, že jste Putina šmejdí. Ale vždyť to bylo už v době covidu. Ale říkám to Sokoliv, teď jako, to stačí teď. Tato úplně. vláda za všechno viní Putina, Babiše a opozici nejsou léky, můžeme, může za to opozice, to mě tenkrát rozesmálo, když to prohlásil Válek, který byl zrovna ministrem zdravotnictví, ale to je úplně jedno. Tady jakýkoliv jiný názor a může se týkat úplně čehokoliv. Chcete nízký daně, jste pro Chcete to, jste pro To už, to už je tak strašně trapný, až si říkám, že tohle přece ti lidé i mimo tu naši sociální bublinu musí vnímat. To, to není možné přeci ne. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat. Když vás takhle budou nálepkovat, tak zkuste jim říct, jestli mají nějaký důkaz. A nebo že je budete žalovat. V rámci toho dialogu ono, to úplně jinak vypadá pro vás, jako pro diváky z té druhé strany televize. A úplně jiné to je, když tam opravdu jste fyzicky přítomen a teď vidíte, co se tam rozehrává, což divák nevidí, co se rozehrává za těmi stolky. A vy víte, a obzvlášť u mě, že mě nenechají domluvit ani větu jednoduchou, na to jsou větí. Zatímco ostatní ano. Takže já se snažím. Někdy mi to jde, někdy hůř, někdy se seknu, i to je nervozita, někdy se cyklím, ale mám pocit, že mě nenechají se cyklit, když mi pořád skáčou do řeči. Cyklím se na debatách, když ráda povídám. Eh, takže já se snažím vypíchnout to důležité pro ty voliče, než abych si s ním vyři, s nimi vyřizovala účty, že je budu žalovat, protože to toho voliče zrovna nezajímá. Tím, jak nám málo dávají prostoru, tak se snažíme v té minimální časové časové délce, aspoň sdělit to, co je v tom našem programu a co chceme, protože nikdy nevíme, jestli v té televizi nejsme naposled a to myslím úplně vážně. Tak přátelé, nevidím už žádnou ruku pro další dotaz, tak, tak ještě poslední. Chci se zeptat, kdy se opravdu můžeme ještě vidět tento týden, kde a jestli přijde konečně i pan, i pan Mách, pan David. No, Zítra je to v Ostravě, tam si myslím, že asi ne. Zítra do Ostravy, pokud mám správné info, tak Ivan David zítra v Ostravě bude. Ne, nebude, nebude. Ten bude. Takže zítra Petr, Petr, Petr bude. Mach, Petr Mach bude, Aha, I dobře. Ivan David je na, na Nově. Vidíte, v rámci týmu my, my to vymyslíme, ale v každém případě. Příští týden... Teď tohle už vím z hlavy, málo kdy si pamatuju druhý den. V pondělí jsou Kunovice, to je u Uherského hradiště, tam by měli být všichni, jo? A úterý je Brno, tam taky budeme všichni? Takže Kunovice, Brno, budeme všichni. A je konec a ve středu já jdu do já toho teda v Kunovicích nebudu, ale já asi ne. nejsem všichni, teda. Já jsem říkal, ty, na který ano, ano. byla dotaz jednička, dvojka, Takže, víš? Ale, jo, ale Brno všichni. budeš, ne? Teď Brno, Brno je tvoje. Brno Brno, jo. jo. No, a já dřív než vám poděkuju za účast, tak bych to nenazval, že to je konec po tom brně, ale doufám, že začátek. Moc děkuji všem za účast. Mějte se dobře.